jste náměsíčník? Nevíte, co se s vámi děje? Jak to, že opouštíte službu? Já nevím. Tak jste náměsíčník? Ne. Jak je to možné, že jste opustil službu? Já nevím. Jak je to možné, já nevím! Já nevím. Člověče, to jste důstojník? Neumíte mluvit? Neumíte se podívat následkům svých činů do očí, odpovězte? Ano. Co ano, umíte nebo neumíte? Ne. Člověče, já vám tady nejsem pro legraci, pamatujte si to, víte, co jste provedl? Víte vůbec, co vás čeká, nevíte? Ano. Co? Ne. Co vás přivedlo k tomu, že jste opustil službu? Odpovězte pomalu a klidně. Ano. Soudružka Četařka Babinčáková. Tak! Tedy žena. Víte, co je největší nepřítel vojáka, soudruhu? Ne. Ženy! Ale nemyslím naše ženy doma. Jejíž bezpečnost zde střežíme, myslím jiné ženy. Takové ženy vojáka obloudí. Otupují jeho bdělost. Ostražitost mají ho k tomu, aby zanedbával svoje povinnosti, aby vyzrazoval vojenská tajemství. To ne. Co, jak to ne? Soudružka Babinčáková nechtěla. Co nechtěla? Nechtěla, abych vyzradil nějaké tajemství, ona chtěla jen... Co? Jenom... Co jenom? Odpovězte celou větou. Styk po hlavu.